Jirka vysvětluje věci. Před jedním měsíce, jak jaderné zbraně změnili Japonsko. Na to jsem se ještě nedíval. Teďka v Japonsku promítají Oppenheimera. Konečně. A má to smíšený dojmy z toho. To lolko si sliboval. Je tak strašně sere, když je lidi berou za slovo, ty vole. Já prostě řeknu, mohli bychom dát lolko. A pak ten člověk přijde a řekne, i ty jsi sliboval lolko. Já... Japonské císařství vstupovalo do druhé světové války jako brutální dobyvatel a skončilo nejen na straně poražených, ale také jako doteď jediná země zažila ničivou sílu jaderných zbraní. To se tak stalo nepochybně jednou z nejdůležitějších událostí japonských dějin, kompletně změnilo celou zemi od jejich základů, politického systému, kultury a navrch k tomu dalo vzniknout jednomu slavnému mýtu o radioaktivním monstru. Takže Oppenheimer, nebejt Oppenheimera, tak není Godzilla. OK. Pojedete letos zas po Majálesech? Ne. Ne, světe div se, není letos žádný další Starfest. Wow. Jak je to jen možné? Jaký vliv mělo na Japonsko zhození jaderných bomb Spojenými státy následující roky po druhé světové válce a jak přesně do toho spadá Godzilla? Na to se podíváme v tomto videu. Okay. Pro Japonsko přišla druhá světová válka v době dlouhotrvajících konfliktů se Sovětským svazem a téměř ve stejnou dobu jako vypuknutí druhé čínsko-japonské války v roce 1937. Japonské císařství bylo ve válce s Čínou brutální a při dobývání čínského území se dopouštělo řady válečných zločinů, mezi které patřil například Nankingský masakr, jedno z největších válečných zvěrstev historie. What the fuck? Většina fotografií z této události je nepublikovatelná, ale ukazují mučení, masové popravy stovek nevinných civilistů najednou, často hlavně žen a dětí, nebo třeba to, jak japonští vojáci... Jirko, myslí na ten zelený dolar, nezrad mě! Dnešní odhady proto říkají, že zde bylo zavražděno okolo 200 tisíc lidí. Horní hranice odhadují přes 300 tisíc. Musíš vidět. Jo, díky, když tak my vás můžeme hodit klidně, anebo přejďte na banku, tady jak je na náměstí, jo. My vám dáme ještě přesun do naší banky, abyste měli kam dávat peníze a takový. Z těch fitů. Kurva! Jasně, rozumím, vydržte chviličku, mám tady teď problém, jo, Niagara, hodně velký Niagara, a sakra, no nic. Měl jsem taky stával časy, když jsem mlátil do stolu. Tyjo, Henky se vrátil po dlouhý době, koukám, že? Japonsko se ale původně vydalo cestou prozápadních reforem, když po roce 1868, kdy byl svržen šogunát a obnoveno císařství, započaly reformy císaře Meiji. Ten po vzoru Evropy rušil zastaralé feudální zvyklosti a inicioval v zemi průmyslovou revoluci, čímž započal totální transformaci ekonomicky zaostalého Japonska do moderní světové mocnosti. V zemi vládnul císař a pod ním zastupoval zákonodárnou moc parlament. A o vládu se dlouhou dobu střídaly dvě strany. Obchod v Japonsku kvetl. Pak ale přišla ve 30. letech hospodářská krize. Nejvíc ji pocítili oblasti japonského venkova, které byly často i na pokraji hladomoru. V zoufalství lidé svalovali vinu hlavně na vlády politických stran a jejich politiku. A jak už to tak v krizích bývá zvykem, v reakci na ně začala vznikat vojenská a nacionalistická hnutí, promilitantní propaganda a frakce často z řad bývalých samurajských rodin, které se snažily o obnovení absolutní moci císaře bez politických stran, parlamentu a byrokracie a zavedení totální vojenské diktatury. Dokonce i obyčejní lidé, kteří obvykle nenáviděli militarismus, začali více sympatizovat s armádou a nacionalisty. Samurajové totiž sice po reformách přišli o svůj staletí trvající vliv a samurajské praktiky byly víceméně zakázány, ale to nic neměnilo na tom, že mnohé ze samurajských rodů stále hrály klíčovou roli v politice a především v armádě, kde tvořili většinu důstojnického sboru. Původně demokratické směry po reformách byly vesměs potlačeny a místo toho se armáda de facto oddělila od vlivu parlamentní vlády a získala vlastní politickou moc.
byly rozpuštěny všechny politické strany a združeny pod jednu asociaci pro podporu trůnu. Armáda se stala v podstatě samostatnou sférou uvnitř země, jejíž hlavou byl mladý císař Hirohito. Ten držel v zemi většinu moci. První článek ústavy říkal, vypadá, že japonskému císařství... To vypadá úplně jako ten klasický anime villain, jak si prostě přitlačí ty brejle, úplně jsou zatmavý a hehehe. Ane, ane, ane. Takže ten knírek. Bude vládnout a spravovat jej nepřerušená linie císařů po věky věků. Císař vyhlašoval válku, uzavíral mír, velel armádě i námořnictvu, vykonával zákonodárnou moc nebo mohl třeba i rozpustit parlament. Císař je posvátný a nedotknutelný. Nicméně svoji moc ve skutečnosti příliš neuplatňoval a armáda měla proto dost volnou ruku konat, aha, jak se jí zachtělo. V roce 1940 pak japonské císařství uzavřelo takzvaný Pakt 3 společně s nacistickým Německem a fašistickou Itálií. Jednalo se o obranou vojenskou alianci, ke které se později připojili další. Z hlediska Japonska byla namířena především proti Spojeným státům. Vzhledem k velké vzdálenosti mezi Japonskem a oběma evropskými mocnostmi, pakt uznával dva různé regiony, které měly být pod vládou osy. Japonsko uznalo vedoucí úlohu Německa a Itálie při vytváření nového řádu v Evropě. Nového řádu v Evropě, aha. Proč mi to zní povědomě? Oplátku Německo a Itálie uznali právo Japonska na nastolení nového řádu ve Velké východní Asii. To nějak říkal Xi, ne? Že se budou s Ruskem podílet na novém světovém řádu. Na budování nového světového řádu země. Německo a Itálie byly nakonec poraženy, ale pro Japonsko válka ještě neskončila. Odmítalo totiž přijmout podmínky bezpodmínečné kapitulace, které vyžadovaly spojenecké státy v rámci postupimské deklarace. Ta sice požadovala několik konkrétních bodů, jako třeba okamžité odzbrojení japonských ozbrojených sil, ale jinak byla v mnoha ohledech dost nekonkrétní. A spíše z ní vyplývalo, že spojencům dává v celé řadě věcí volnou ruku jednat po japonské kapitulaci, jak uznají za vhodné. Alternativou pro Japonsko je okamžité a úplné zničení. Důležitá věc ale byl fakt, že z deklarace nebylo jasné, jaký osud bude čekat císaře Hirohita. Byla v ní sice věta, že deklarace požaduje trvalé zamezení moci a vlivu těch, kteří oklamali a svedli japonský lid na cestu světových výbojů. Nebylo ale úplně jasné, jestli do této skupiny budou spojenecké síly řadit i císaře. Japonsko tak podmínky dohody nepřijalo. Se zbývajícími zhruba 7 miliony vojáků se hodlalo bránit plné invazi spojeneckých jednotek. A i když si Japonci byli vědomi, že válku už prostě není možné vyhrát, tak se rozhodli bránit i za cenu obrovských ztrát. Pokud jsme připraveni obětovat 20 milionů japonských životů, vítězství bude naše. Prohlásil ještě v červenci admirál Takijiro Onishi, zástupce náčelníka námořnictva a původce tzv. Shimbutai, speciálních japonských jednotek využívaných pro sebevné mise. Patřily mezi ně letecké jednotky kamikaze, které nalétávaly do nepřátelských lodí, nebo třeba potápěči Fukuryu. Ti se schovávali ve vodě poblíž pobřeží s dlouhou tyčí, na jejímž konci byla připevněná výbušnina. Tu měli za úkol odpálit pod trupem připlouvajících lodí. Nicméně na invazi se nepřipravovali jen vojáci. Ministr války povolal 4 miliony státních zaměstnanců, které prohlásil za vojáky v pohotovosti, a další miliony civilistů se začaly vyzbrojovat bambusovými oštěpy a primitivními zbraněmi a organizovat se pod vedením armády do polovojenských jednotek. Japonská válečná propaganda glorifikovala nejen padlé vojáky, ale i kamikaze útoky a nakonec vlajka za ním civilistů na území dobitém spojenci. Lidem bylo soustavně opakováno, že Amerika se Japonsko snaží kompletně vyhladit a že smrt je lepší varianta než zajetí. Je možná trochu ironie, že japonská propaganda Američany popisovala, trochu jako se japonské jednotky chovaly k obyvatelům Nankingu. Lidem bylo vštěpeno, že zemřít za vlast je čest a že se nikdy nesmějí stát zajatci. V Okinavě tak japonská armáda dokonce rozdávala lidem granáty, aby se radši odpálili. Ježiši! Odhodlání Japonska pokračovat v boji za každou cenu bylo velké. Spojenecké síly proto měly nekonkrétní představu o tom, že by pokračování války tímto způsobem znamenalo skutečně většinové zničení Japonska a obrovské ztráty i na spojenecké straně. Jen pro kontext, samotné bombardování Tokia si vyžádalo dle odhadů přes 100 000 životů a dvouměsíční bitva o Okinavu stála Japonsko 110 000 obětí, včetně civilistů, nuceně naverbovaných do armády.
V této době už ministerstvo války nutilo do bojů nejen dospělé civilisty, ale dokonce i děti. Na této fotografii je vidět podporučík americké námořní pěchoty Hart Spiegel, jak se v červnu 1945 snaží komunikovat se dvěma japonskými vojáky zajatými během bitvy o Okinavu. The British, Chinese and United States governments have given the Japanese people adequate warning of what is in store for them. Americká vláda se tak po zvážení invaze rozhodla pro první válečné použití jaderné zbraně s názvem Little Boy, která dopadla na Hirošimu. Ani ne o 3 dny později na Japonsko zaútočil Sovětský svaz, který tím zároveň porušil pakt o neutralitě a spustil ze severu plnou invazi japonského území v kontinentální Asii. Odkud se připravoval na útok na japonské ostrovy. O pár hodin později pak zhodili Spojené státy druhou jadernou bombu na Nagasaki. Jo, tak proto ta válka nikdy neskončila s Rusama a Japonskem. Japonsko ale nereagovalo okamžitě a válka stále pokračovala. Vedení armády a země nebylo schopno se jednoznačně dohodnout na podmínkách kapitulace. Ministr války Kurečika Anami byl jedním z hlasů, které byly proti jakékoliv kapitulaci a jako jediné čestné východisko viděl pokračování války i za cenu absolutního zničení Japonska. Nebylo by úžasné, kdyby byl celý tento národ zničen jako krásná květina. Nakonec mu... To co zandál, ty vole, Ježíši Kriste. Si představte, že by něco to jako takovýho zandál Řehka. Ty krávo. To už úplně je psychopat. Nakonec měl ale hlavní slovo stále císař. Polikám slzy a souhlasím s návrhem přijmout spojeneckou proklamaci. Císař Hirohito se přidal na stranu mírové frakce a Japonsko kapitulovalo. Armáda se proti této zprávě začala okamžitě bouřit, ale ministr války Anami nechtěl jít proti rozhodnutí císaře a 15. srpna spáchal rituální seppuku. Mm-hmm. Stejný osud si zvolil i otec kamikaze, admirál Onishi. V dopise na rozloučenou se omluvil pilotům, které poslal na smrt a vyzval všechny mladé civilisty, kteří přežili válku, aby pracovali na obnově Japonska a míru mezi národy. V souladu s tím nepoužil kaišakunin, obvyklého sekundanta, který popravuje s tětím, a tak na následky zranění umíral dle očitého svědka zhruba 15 hodin. Ježišmarja. Rituální seppuku vychází ze samurajského kodexu Bushido, který byl po reformách Meiji nejdřív úplně zakázán a potlačen, ale znovu se v upravené formě objevil právě v období japonské militarizace, kdy ho armáda také využívala k fanatizaci civilního obyvatelstva. Mimochodem, my v Česku známe místo seppuku spíš výraz harakiri, ale ten se v podstatě vůbec nepoužívá a je považován spíš za vulgární. A málo kdy se stane, aby mě téma japonské rituální sebevraždy ze cti přivedlo k partnerovi videa. Nicméně dnes tomu... Disney Plus! Jo. Počkej! Jak to, že má další midroll, ty vole, a mám zase hovno? Já tomu nerozumím, já tomu prostě nerozumím, všichni mají midroly prostě. On tam vyloženě řeší skurvený atomovky, ty pičo! Má tam rozmazaný mrtvoly, ty vole! A já prostě jenom kvůli tomu, že mám výtažek skurvených novinek za 1,5 týden, tak nemůžu mít do prdele reklamu na World of Warships! To po mně chcou jenom skurvený stream! Já tomu fakt nerozumím, já to ztrácím. Já to fakt ztrácím, ty vole. On má spolupráci s Disney Plus. S Disney Plus na videu, kde prostě jsou atomovky, bude tam mít fotku, jak po těch lidech zbyl jenom stín z jejich vlastního popela. Řeší tam harakiri, ty pičo! A prostě má z toho cinkačku a já mám hovno už 5 skurvených let! Dobrý, to je v pohodě, to stať, prostě musíme dostat ke správné agenturám, no, prostě Metla nás prezentuje jako streamery, tak má kontakty s lidmi, kteří nás berou jako streamery, YouTube ještě tam nebude, no, nebo já nevím.
Mu tak je, protože na konci února vychází na Disney Plus seriál Shogun. Já to musím... Opět je to tady důkaz, že to jde. Jirka vyloženě ve videu, kde řeší atomovky a druhou světovou a ukazuje tam mrtvoly a popel, co po nich zbyl v Hirošimě, má od Disney Plus midroll. Smiley face. Tak, něco řeknete na tohle. Confident, ano, ano, vyloženě tam řeší, že borec spáchal sebevraždu tak, aniž by mu to někdo usekl hlavu, tak se tam kuchal 15 hodin a hnedka a nyní k mému sponzorovi videa. A já prostě mám nekorektní pořad moc na to, abych to měl prostě nějaký spolupráce. Nekorektní i dá firmu, která vyloženě má hru vo válčení. S tomu tak je, protože na konci února vychází na Disney Plus seriál Shogun. Tahle desetidílná minisérie je adaptace dnes už ikonického románu Jamesa Clavella. To se ti chválej strašně. Legendární Hiroyuki Sanada. Já už jsem kousek viděl. Nemůže za to tvoje common bra historie. Ne, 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 já si myslím, že prostě nás oslovujou zejména agentury, který hledají ty spolupráce na stream. Což je strašný paradox, protože já dlouhodobě... Já prostě strašně dlouho chtěl, abych mohl mít spolupráci na Twitchi. Abych to mohl streamovat, abych prostě to měl v rámci Twitche. A měl jsem plnou prdel prostě nabídek na YouTube, ať udělám video nějaké, mi to stralo dělat individuální videa. A teďka, když už konečně mám těch spolupráci na Twitchi plnou prdel, tak prostě to chci na ten YouTube. Protože se mi daří víc na YouTube. A strašně moc mě to bavilo. Tedy když jsem v tomto videu mluvil o šogunátu, tak jsem vlastně mluvil o historickém období, na kterém je vystavěný příběh seriálu. A de facto ten obraz Japonska, který pak skončil s těmi reformami Meiji. Je tam hodně politických pletich, historického kontrastu mezi východem a západem. To vypadá hodně zajímavě. Příběhy se špetkou temného realismu. Tak seriálu určitě dejte šanci. A můžete mi pak třeba tady pod video napsat, jak se vám líbil. Teď je zpátky do roku 1945. Počet všech obětí jaderných zbraní v Hirošimě a Nagasaki byl odhadován v různých obdobích s velkými rozdíly. Ale výbuchy si nejspíš vyžádaly okolo 130 000 životů v Hirošimě a 65 000 v Nagasaki. Ty vole. Po kapitulaci se Japonsko ocitlo v naprostém chaosu. V zemi zavládla brutální chudoba s obrovským nedostatkem přístřeší a většina vedení země byla buď zajatá nebo po smrti. Podobně jako Německo potřebovalo Japonsko okamžitou reorganizaci a bylo nutné začít pracovat na okamžité obnově. Pro většinu obyčejných Japonců ale konec války také znamenal, že Japonsko není bohem vyvolenou zemí, ale mocností, která se zbytečně zapletla do války a nevážila si života vlastních obyvatel. Mnozí tak začali... Já teď přemýšlím nad tím, ty vole, jak to bylo v tom filmu Pearl Harbor, jestli to fakt bylo v realitě, že ten samej, že ti samý piloti, co bránili vlastně ten přístav proti Japoncům, tak jestli těm samým dali za misi zhodit ty atomovky na ně. Nebo jestli je to prostě jenom dramatizovaný. A ono to dává reálně jako smysl, jakože hele, ty vole, tady Japonci povraždili tvoje kolegy, rozstříleli tvůj přístav, tak tady máš za úkol na ně zhodit atomovku, jakože takovýhle pilot je největší šance, že to prostě bude chtít udělat co nejvíc. Bránili to stíhači, bombardéry řídit neuměj. Aha. No, takže mi Spielberg kecal, nebo kdo režíroval Pearl Harbor? Útok na Pearl Harbor. 70%, ty vole. Jako v mojí generaci to je srovnávaný s Titanicem prostě.
Hudba Hans Zimmer. Režie Michael Bay. Aha. Tak oni nevěděli, jak moc to bouchne. Aha, aha. Oni vo filmě nezazvali atomovky, ale bylo to symbolické bombardování normálními bombami. Fakt? To jsem to celou tu dobu chápal blbě. Tak jsem kokot, no. Ztrácet svou vlasteneckou identitu. A obyčejní lidé začali pomalu střízlivět z roky trvající radikalizace a militarizace celé země. Dle různých odhadů Japonsko přišlo během druhé světové války o 2 až 3 miliony lidí z řad vojáků i civilistů. Obětí v Hirošimě a Nagasaki bylo dohromady okolo 200 tisíc. A mimochodem až sedmina z nich byli Korejci, protože během japonské nadvlády nad Koreou byli v Hirošimě a Nagasaki jako nucená pracovní síla. Aha. No a pro ty, kteří naopak výbuchy přežili, je v japonštině výraz hibakusha. Hi od slova postižen nebo dotčen, baku, bomba, sha, člověk. Tito lidé byli po válce v Japonsku často diskriminováni, protože existovaly mylné představy, že nemoc z ozáření je nakažlivá nebo nějak dědičná. Společnost je například nechtěla zaměstnávat, museli se také často brát mezi sebou a diskriminaci následně čelili Pane i Bože. Jejich potomci. Poražené Japonsko po válce de facto okupovali Spojené státy a ujali se vedoucí úlohy při obnově země. V letech 1945 až 1950... No a jak krásně dopadli. Jak krásně dopadli, když jim tam Spojené státy zavedly tu demokracii. Sice vymírají nejvíc na celém světě, protože jsou schopní být vztah jenom s kreslenýma postavičkama, bodypilouvama nebo kočkoholkama. Ale ekonomicky na tom byli doteď docela dobře. Až teprve nedávno ztratili třetí místo, myslím. Vole, au, dobrý, tak se pak kouknem potom. Jdeko, teď jsem došel systémově od Doolittle, to byla operace, co hlavně měla pozornou morálku Američanům poškodit Japonskou. Japonci ten útok těžce nesli a proto pak šli po Midway, kde jim to moc nevyšlo. Nyní ale na Tokio byl Doolittle v nálet z 18. dubna z letadlové lodi USS Hornet zletl 16 letounů. Mitchell k útoku na cíle na japonských domácích ostrovech, včetně Yokohamy a Tokia, bombardéry po útoku odletli směrem na letiště v Číně, nad byl letou z japonský útok na Pearl Harbor. Jo, no, dobrý. Provedly americké okupační síly rozsáhlé vojenské, politické, hospodářské a sociální reformy. Jde o jediné období v celé historii Japonska, kdy bylo okupováno cizí mocností. No a hlavní rozhodovací právo o životě v Japonsku měl generál Douglas MacArthur. Aha. V první části okupace probíhaly v Tokiu vojenské soudy japonských válečných zločinů. Byla rozpuštěna armáda, bývalým japonským důstojníkům byly zakázány jakékoliv politické funkce a spojenečtí poradci v podstatě nadiktovali japonským vůdcům novou ústavu, která posílila parlamentní systém a naopak degradovala postavení císaře. Hirohito byl totiž pro Japonce v podstatě živoucím bohem a MacArthur rychle zjistil, že bude nutné, aby okupační síly jednaly prostřednictvím císaře. Proto ponechal Hirohita v čele země, ale tentokrát Aha. už pouze na ceremoniální úrovni, de facto jako figurku bez politické kontroly. Konstituční monarchie, no. Zjednodušeně řečeno, v Japonsku proběhlo obrovské množství změn, které z pohledu obyčejného lidu působilo nejspíš jako život v úplně jiném světě. Například ženy získaly díky nové ústavě volební právo a 39 wow. z nich bylo hned v prvních volbách v roce 46 zvoleno do parlamentu. Vzniklo i takzvané oddělení občanské cenzury, které potlačovalo jakékoliv militantní projevy, ale také třeba zakazovalo kritiku okupačních sil generála MacArthura a jak jinak? Dostatku jídla. Mezi pro nás nejzásadnější téma cenzury ale patřily jaderné zbraně. Zatímco výbuch bomby byl Amerikou prezentován jako mocná válečná zbraň, informace o následných úmrtích na ozáření a nemocech způsobených radiací byly cenzurou potlačovány. Nikde v médiích se nesměly objevit a nebyly nijak veřejně diskutovány a dokonce i lékařské záznamy lidí trpících na nemoc z ozáření byly zabaveny. Krista. Rakovina vyvolaná zářením má minimální dobu latence přibližně 5 let a leukémie přibližně 2 roky, přičemž vrchol nastává zhruba po 6 až 8 let. Jo, vím o tom, co přežil Hirošimu a Nagasaki. Si borec jel do práce, dropla tam atomovka, vrátil se domů, dropla tam taky atomovka.
obojí přežil. Letech. Což znamená, že právě během okupace se objevovala onemocnění rakovinou přeživších v Hirošimě a Nagasaki. Nicméně nikdo o nich moc nesměl mluvit. Okupace pak oficiálně skončila v roce 1952. The Emperor and Empress make a rare public appearance, and Hirohito, who warns his people to avoid totalitarian errors of the past, is greeted with banzai. Japonsko se tak stavilo na nohy, ekonomika se zlepšovala a cenzura se uvolnila. V roce 1954 tak spatřil světlo světa film. A kde se stala ta chyba, kde tam začali místo císaře uctívat ty kreslený štětky? Který v podstatě všechna zmíněná témata... Já tady vůbec nechápu, kde se to zvrtlo. ...ukazoval naprosto otevřeně. Jo, Godzilla, aha. Filmové studio Toho vydalo film o obřím monstru, které ničí Tokio. Což samo o sobě možná zní jako hodně vágní paralela k druhé světové válce. Faktem ale je, že tento film o dnes už ikonickém popkulturním monstru má s utrpením Hirošimy a Nagasaki společného víc, než si možná myslíte. Aha. Diváci v kině viděli, jak je Godzilla, nebo Gojira, jak zní její původní jméno, probuzen jaderným testováním v Tichém oceánu. Sovětský svaz a Spojené státy začaly hromadit a testovat svůj jaderný arzenál, což ve filmu probudilo zkázu ve formě radioaktivní prehistorické příšery. Aha. Godzilla totiž není jen tak ledajaké monstrum. Jeho útok na Tokio je ve filmu sice devastující, ale co je možná ještě důležitější, jsou jeho následky. Další den jsou nemocnice a úkryty, přeplněné zmrzačenými a mrtvými, přičemž někteří přeživší trpí právě nemocí z ozáření. Co? Co nevěděl. Godzilla je fakt radioaktivní, Godzilla je totiž silně radioaktivní a kudy chodí, tudy zanechává ničivou radiaci. Její fyziologie je už v prvním filmu s radiací silně spjatá a samotné monstrum má určitou schopnost jaderného štěpení, stejně jako jaderné zbraně. Proto na město a jeho občany vysílá i... Takže nechte mě hádat, prostě vznikl, chtěli udělat film o tom, jaký jsou Američani sráči, že jim tam dropnuli ty bomby, ale kvůli té cenzuře nemohli, tak si vymysleli Godzillu. Zvláštní formu radioaktivního paprsku, který ničí vše, s čím přijde do kontaktu. Záběry po útoku Godzilly nejsou až tak moc odlišné od záběrů po útoku na Hirošimu nebo Nagasaki. Aha. Naopak vytváří velice silnou vizuální paralelu. Film obsahuje celou řadu méně či více jasných odkazů na japonské utrpení z konce války. Ve chvíli, kdy Godzilla ničí Tokio, se záběr na pár vteřin stočí k matce s dětmi, která sedí na schodech u zdi, zatímco scéna je pečlivě nasvícená tak, aby za ní byl jasně vidět její vlastní ostrý stín. Až nápadně připomínající fotografie z Hirošimy, na kterých jsou vidět stíny po lidech, kteří byli výbuchu tak blízko, že svým vlastním tělem zablokovali část žáru a tento stín byla jediná věc, která po nich ve vteřině zůstala. Tomuto fenoménu se říká doslova lid... A ten Disney, jo, jupi, ty vole, sereme na Herdina, dáme v spolupráci tomuto videu, tohle je to korektní, tohle je to téma, který se nám líbí. Lidský stín vyrytý do kamene, neboli Hitokage no Ishi. Režisér filmu Ishiro Honda měl vizi ukázat nejen utrpení války ve filmu s obřím monstrem, ale také radiaci jako něco, co jde vidět. A už když začaly vznikat první modely samotné Godzilly, Honda chtěl, aby její kůže připomínala... Kolik měl Jirka banů za N-word? Jo, jistě ano, samozřejmě, určitě všechny ty společnosti, ty agentury, co řešejí spolupráci, tak prostě tam mají u mě poznámečku takovou malinkatou, jo, prostě tady, Stream Squad, jasně, tady Herdin. Aha, počká, ten přes 6 rokama řekl slovo na N a dostal za to ban, tak to jo, tak to žádnou spolupráci nedáme, samozřejmě. Úplně všechny to tak mají, proto vše mám... Hele, víte co, to, mohli bychom mu to dát na video, kde bychom měli mnohonásobně více dosahu, ale dáme mu to na ten vyprcanej stream. Kvůli tomu, že řekl slovo na N. To dává smysl. Bude RDRD, please? Ano, bude někdy. Nevím kdy. Hej, máš něco, co se teď hodí?
Historie Japonska v kostce. Samurajové, atomový výbuch a tady tahle ta slečna. No to nám Jirka poví, jak vlastně, jak k tomu došlo, doufám teda. Cecka tý 2D holky začaly uctívat spíš až za císaře Akihita v éře Heisei. OK, Kasaimaru, a teďka prosím česky. ...pomínala keloidní jizvy, tedy konkrétně kůži obětí poraněných radiací. Když jsem se vracel z války po naší konečné porážce, projížděli jsme Hirošimou. Tehdy se říkalo, že tam po dalších 72 let nevyroste ani stéblo trávy. A to mi opravdu zůstalo v paměti. Takže k jaderným zbraním chovám jakousi nenávist. Je strašné vyrobit tak ničivé zbraně a použít je na jedno město a pak na druhé. Právě tento pocit pro mě jako pro režiséra znamenal, že jsem ani trochu neváhal, aby Godzilla ve filmu ožila. O 2 roky později pak vydala Godzillu i americká produkce, která ale film zásadně upravila pro americké publikum. Godzilla, King of the Monsters, alive, surging up from the depths of the sea on a tidal wave of terror to wreak vengeance on mankind. Godzilla, King of the Monsters, it's alive, a gigantic beast. Teprve 11 let od konce války a ani ne 15 let od útoku na Pearl Harbor se američtí producenti obávali, že by se publikum nedokázalo stotožnit s kompletně Takže, a oni na to dostali práva, nebo se to prostě obšlahli? Když se období Vánocího císaře, jaký to byl po Hirohitovi, co můžel 1989, Japonským filmem. Byly do něj proto dotočeny scény s americkým novinářem, kterého hrál herec Raymond Burr, a byly vystříhány v podstatě jakékoliv narážky na jaderné zbraně, nebo veškeré zmínky slova radiace. Z Godzilly se tak stal první japonský film, který měl ve Spojených státech komerční úspěch. A v té době byl také čtvrtým zahraničním filmem, který v amerických pokladnách vydělal více než $1 000 000. Američtí kritici ale film a jeho paralely s jadernými zbraněmi příliš neocenili. Naopak ho považovali pouze za film o příšeře bez větší hloubky. Třeba filmový kritik New York Times Bosley Crowther napsal, že film je otřesný, snaží se jen napodobit staršího King Konga s miniaturou dinosaura vyrobenou z holinek, kulis domů za $20 000 a že jde jen o levný horor. Je teda nutno říct na... Počkej, přišly tady věci. 50 Kč pelík soda. To je tiprý. Na to čumíš, hajzle. Mohl rozpouštět i parlament. Takže Hirohito byl takovej japonský Jaroslav Bašta. true, přesně tak, taky byl posvátnej. Pozři si celé o tebe klip, co? Zadu, tak mu ho... Aha. To je jedno. Dnešní novinky. Můžete Hedíkovi přestat posílat moje klipy mimo kontext, on si o mě ještě bude myslet, kdo ví co. No vlastně už si po mně myslí, že jsem pedofil, tyve, takže to je jedno. Jeho obranu, že Crowther viděl tu americkou... Pozři si to celé, počkej, když jsem to viděl celý, ne? Zadu tak... A jo. Ježíš, proč jsem to vykliknul? What the fuck? Chat, kontaktujte někdo myšku a řekněte, že tohle už je nebezpečně daleko. Nebezpečně. Tohleto jakej už začíná být na hranici, kdy už není návratu. Ještě, že už s tím nerpím, ty vole, ještě, že v tom GTAčku takovou krysu bych nechtěl. Hnedka chce sdičovat myšce. Hajzl. Verzi Godzilla, která postrádala řadu důležitých momentů a která se pro zbytek světa, mimo Japonsko, stala v podstatě i tou jedinou verzí Godzilla, kterou lidé znali. Nicméně Honda se i v dalších filmech s Godzillou soustředil na to, co americká produkce vymazala, a to na vyjádření často společensky závažných témat. Když Japonsko vstoupilo do OSN a z fanaticky dobyvatelské velmoci se postupně prosadila jako mírumilovná, ekonomicky silná země, začaly být i Hondovy filmy optimističtější. Godzilla přestala být jen řádící monstrum stělesňující japonské utrpení, ale stala se antihrdinskou postavou, která světu často pomáhala, a národy spolu v Hondových filmech dokonce spolupracovali, aby vyřešili problémy monstrózní zkázy společně, což byl pro období studené války i ve filmech v podstatě nevídaný úkaz.
Dnes je Godzilla jednou z ikonických značek filmových blockbusterů, čítající zhruba 38 filmů. Některé byly více či méně fantastické. Jo, tohle. Jiné byly vyloženě grotesky. Tráš se vesmíru. Ale stále v řadě z nich přetrvává ten odkaz na zničující sílu jaderných zbraní. To jsem ani nevěděl, tyjo. Tohle video sice končí, ale tady, když tak najdete celou sérii o jaderných zbraní na tomto kanále. Pokud jste ji neviděli, má to teď už okolo hodiny. Já vám děkuju, že se díváte a mějte se fajn. To je krásný kluk, teda krásný video, hodnej kluk, skvělý tvůrce, ten Jirka krásný samozřejmě taky, sdílím to, děkuju moc za content a teď už přestanem vykrádat a pustím něco vlastního, nové vole je totiž uvařeno a já se trošičku bojím, tento samý okejsta se stane. Ne! Jak to? Ty vole, YouTube mrdej na to, já nechci. To se spraví, to eventuálně. Ej, koukněte se na video, já se jdu najíst. Určitě se nejdu řezat nebo tak něco, nebojte. Tak, alerty pustíme zase po videu, jo? For Gojira's Atom of... OK, the fight, nebudu klikat na každý link, co pošleš, OK? Krása, nádherný. Tak a teďka to vypnu a zjistím, že už to odvolání prošlo. Pro všechny ty, co chtějí, aby další voleb bylo úkoly. Už zase! Ach, bože můj. Co bude zítra sociočet? Hod mi sem odkaz na tu songu. Hudba outro tady je. Copyright adresu odkazu zde. Už má docela hodně views. Brej song. Děláme na tom vysokým jalovci. Hovnuje se to nějak brzo. Protože ty, co chtěli další vole herdy, mluvil pospátku. Pro všechny ty, co... Aha. Pro všechny ty, kteří nám berou práci. Pro všechny ty, kteří chtějí, aby Pavel herdy mluvil... To je strašně taktický, ty vole. Mě zaspamujou ty komentáře a pak ti lidi, co mě kritizujou, tak tam nejsou vidět. Nechci zkusit Alien Isolation znova, byla to zábava. Ty vole, já jsem nikdy Alien Isolation nehrál. Tati! Jseš v pohodě? Jo, byla by. A proč říkáš znova? Co na mě vyskočilo tady. Tati! Čau! Jdeme točit další Ask Fotr! No to už zase, jestli nemyslíš si, jestli tam budou nějaký ona, kde by jedin. Neboj, tam budou dobrý otázky! No je tam by. Tak, jak velký máš p***ro? Ty hajzle, já tě vidím, já jsem ti to říkal! Já ti dám fotr, ty jeden z mr... Tak jo, přátelé, já si tam dalšího videa dneska tu... Co? To není Magu. To má GG booster ve flaškách, jako je... What? Dobrý no. Cože ty jsi nikdy nehrál Alien Isolation? Nehrál no, nehrál. Ty určitě, co mám dělat? Já normálně nevím, co mám hrát tady na tu chvilku.
Já jsem si vůbec nic nenachystal, jsem normálně mental. Relecraft, asi jo, asi prostě zapnu Relecraft a budem chillovat, no. Relecraft bez kola, asi jo. Postavíme si nějaký lepší baráček, uděláme... Prostě Relecraft bez toček, no. Na chvilku. Zapni Rimworld, ne, a ten, počkej. Třeba ten Nordland tam padnul. Nepadnul. Kurva. To není možný. Já jsem přece streamer. 16. května vychází. Tak já si počkám na plnou verzi, no. Pohodě. Musíš počkat den až dva. Aha. Musíš naučit, jak fungují enchanty a kovadliny, ne. By the way, Jirka chtěl, psal, že se bál žlutého dolaru na to videu, ale že se zatím daří, aby měl zelený. Tak pěkně. Má zelený dolar, má spolupráce, já nemám ani jedno! Ne, dobrý, on už to určitě už se to spravil, už se to fixnulo. Otevřu tady studio, počkej. Já to fakt, ty vole. Ten táta má dobrý triko. Only Guns. Mhm. Clanfolk si hrál, když už jsme u podobných her. Clanfolk. Tam si pletl s tím Norlandem právě, no. Clanfolk. To je 98% nedávný recenze. To je možná to, co jsem původně chtěl. To vypadá kurva dobře. Kam jdou? Rodokmen. A tam vypadá, že tam není tolik interakcí, no. To vypadá prostě jak Rimworld ze středověku. V tom Norlandu se mi líbilo, jak tam prostě zahejbal, vraždili se tam navzájem, chlastali, mlátili se, ožrali. Nechceš zkusit Buckshot Roulette, co to je? Nechci si dát Aliena. Chci dohrát ten vysranej Minecraft konečně. To je fakt pozdrav, ty vole. Po tobě se mi nestýskalo domsna. Já musím jít spát. No tak prostě udělám si pořádek, připravíme se na nějaký větší dobrodružo a pak půjdeme na dobrodružo, no. Tady koukám, že mít další to. Další srdíčko. Healy v sebe. OK, jde, mám tady jídlo, moment. To oba není slyšet. Prdel, asi možná pustím ještě nějaký video. Mě přišla večeře teď. Dáme si ještě nějaký videjko. Proč jsem nenatáčel? To asi ne. Nemá něco novýho what the fuck? Něco krátkýho prostě. Svěžá po Redcraftu. Já bych chtěl Lords of the Fallen. Proč cítíme roztomilost? To by mě zajímalo. Mm-hmm.
Říká se, že co je malé, to je hezké. A možná taky roztomilé. Třeba dítě, štěně, nebo dokonce i někteří moští slimáci. Do prdá, měl pauznu ty alerty zase. Já jsem si naučit to... Aha, mně nic nepřišlo. Pohoda. Kteří jsou kromě roztomilosti i prudce jedovatí. Mně to nevadí. Při pohledu na ně vám zíhnou oči a pravděpodobně pocítíte náhlý nával něžnosti či dojetí. Proč tomu tak ale vlastně je? Čím to, že něco považujeme za roztomilé? Ti zmrdí se tím bráněj, to je prostě nastavený od přírody. Oni vás vojebavají, to je jenom finta, abyste to nechtěli zabít. Nesmíte se tím řídit. Jsou to strašní podvraťáci. Co jiného naopak ne? A jak to, že nám něco připadá roztomilé tak moc, že bychom to samou láskou umačkali? Hlavně v noci. Na kloub roztomilosti se pokusil přijít v roce 1950 rakouský zoolog Konrad Lorenz. Ten se ve svém výzkumu, zaměřeném na instinktivní chování zvířat, snažil vypozorovat, jak vzniká pouto mezi novorozencem a jeho pečovatelem. A přitom ho napadlo, že základ roztomilosti možná leží v evoluční výhodě. Teď, pane Lorenz! Dobrý! Tuto teorii Konrad nazval dětské schéma. Věřil totiž, že určité rysy dětské tváře, jako kulatý tvar obličeje, velké oči a malé plné rty, vyvolávají v dospělých lidech pečovatelský instinkt. O roztomilé děti se rodiče více starali, krmili je a poctivě chránili před nebezpečím v době, kdy bylo dítě na péči dospělých zcela závislé. Díky tomu měli v průběhu vývoje lidstva roztomilé děti větší šanci, že budou zdravě růst a sami dosáhnou dospělosti. Můžete být klidnej, kluk je šikovnej. Lorenz Konrad se přitom nebál věci popsat velmi otevřeně. Roztomilost mláďat, i těch lidských, podle něj nejenže v dospělých vyvolává touhu udržet děti v teple a dobře nakrmené, ale také rodičům brání hodit dítě po dvou týdnech nevyspání a ustavičného pláče medvědům. Já jsem takový medvíde, tak to můžete zkusit. Co jste? Medvíde. A to je takový zbytečný, ne? Jakože, proč to dítě radši nezežerou? Jakože... Proč by to dávali medvědům, jakože evolučně výhodnější to vlastní dítě zežrat a mít z toho bonusový kalorie, ne? Bavíme se o evoluci, příroda se neptá na nic. Pečovatelský instinkt navíc může za pocit roztomilosti i u jiných živočišných druhů. Výzkum oxfordských odborníků ukázal, že náklonnost pociťujeme rovněž i ke zvířatům s mladistvými rysy. A promítá se to třeba do způsobu, jakým šlechtíme psy nebo kočky. Jsem kočka, jsem kus a to je moje plus. Stačí se podívat na krátkolebá plemena psů, jako je francouzský buldoček, mops nebo boxer, které lidi vyšlechtili tak... Kočka, pajznu jsem tu píčovinu. Aby se více podobala miminkům. Akorát, že malá kulatá hlava se spláclým nosem těmto plemenům přinesla také zdravotní problémy s dýcháním. Přátelé, podívejte se na tu figuru, na ty očička, na ten postoj. Proč by tedy lidé něco takového dělali? Zdá se, že si nemůžeme pomoct. Když totiž vidíme něco roztomilého, náš mozek uvolňuje hormon oxytocin, známý také jako hormon lásky. Ten se podílí na tvorbě citových vazeb. Oxytocin však není jediným hormonem, který se při pohledu na roztomilé věci hlásí o slovo. Náš mozek uvolňuje také dopamin. Hormon lásky, takže když něco roztomilí, tak to chci píchat? Já tomu nerozumím. Který v člověku vyvolává pocit štěstí. A kromě potěšení stojí dopamin také za naší motivací i pocitem uspokojení. Děkujem, ale my víc štěstí nepotřebujeme. Jsme šťastní až na půl. Když je všechno na roztomilosti tak příjemné, proč tedy chceme někdy roztomilé věci doslova rozmačkat? What? Této tak trochu paradoxní touze se říká roztomilá agrese. A i tu se vědci snaží vysvětlit. Aha. Výzkumníci z Yaleovy univerzity se například domnívají, že agresivní tendence
v reakci na roztomilost může být snahou o regulaci intenzivních emocí, které v člověku roztomilé věci vyvolávají. Aha. Zkrátka, když je něco roztomilé až příliš, může nám to připadat až nesnesitelné. A touha takový objekt rozmáčknout nebo samou láskou sníst je pak psychickou odpovědí na pocit zahlcení. Aha. Já ti dám, ty mrňavej! A jestli po dnešním díle nemáte roztomilosti dost, můžete vyrazit do Japonska. Tam na roztomilosti, tedy kawaii, postavili celou kulturu. Ale spěchem... A jsme doma zase, ty vole. Vyloženě to pokračuje tam, kde Jirkovo video skončilo. Dejte, protože další díl od The Fact tu bude už za týden. Tak naviděl... Já bych chtěl o tom Japonsku díl. Jenou. Další díl What the Fuck, co se posralo v Japonsku. Jak vzniká infarkt? Jo, to je moc sever. Bakša Trule, singleplayer, strategická hra. Extrémně kladné, 95%. Ježišmarja, to vypadá... To vypadá úplně přesně... To bude, vypadá úplně přesně jako ta karetní hra, jak se jmenovala. Je to... To je 6 dní starý. To je krutý. Jo, jak Inscription to vypadá úplně, že jo? No. Kurva, to je levný. To je hodně levný. Tak jim to napiš do komentu, dělají díly podle toho, co chtějí diváci, ne? Fakt? Tak jo. OK. Zavřená karta. Zadu, tak mu ho... Aha. To je jedno. Dnešní novinky. Co se kurva stalo? Demizu... No prdel, to byla ona. Chtěl bych díl o tom, jak se dostalo Japonsko kulturně na místo, na kterém je teď. Kup to, stání to, dožer to, zahraj to. Asi jindy. Dneska už bych jenom chilloval u toho Minecraftu a zkusil to jako kompletně jako programový segment celý jindy.